Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte u dalšího videa s tematikou recenze, respektive reakce YouTube kanálu, který mě zajímají. Původní záměr nebo nápad byl takovej, že se budu věnovat těm kanálům, které jsou amatérský nebo nejsou tak propracovaný, ale přeci jenom se i mezi nima dá najít něco opravdu velice zajímavého, i přesto, že je to téměř profesionálně udělaný, a sice se bude jednat o mojí reakci na kanál Kluci z Prahy. Je to velice zajímavý kanál, hlavně pro obyvatele jiných měst, než je Praha. Mají i možná anglickou verzi toho pro zahraniční turisty a je to opravdu zajímavý. Já jsem se podíval na místa, na který jsem chodil s mámou na procházku, když jsem byl malej. Takže tady máme takovou menší životopisnou vsuvku z mého života, že já, když jsem byl malý a když jsem se narodil, tak jsme bydleli v centru Prahy. Sice ne v úplně historickým, ale bydleli jsme to blízko. Takže jsem si rád připomněl některé místa z doby, jak to tam dneska vypadá, protože původně třeba to historický centrum nebo prostě historické budovy Praze, že jo, jako Malá Strana a Staré Město, že jo, ty kostely všelijaký a tak všelijak, že jo, podobně, tak původně, když jsem byl malej, tak ne, že by to bylo ošklivý, tak, ale bylo to takový jako zašlý, takový jakoby, což na jednu stranu možná nemuselo být špatný, že to aspoň mělo patinu jako starobylovský nebo tak něco. Ale jak je to dneska udělaný barevný a tak, tak to taky není špatný. Ale velice bych vám rád ten kanál představil, ale doporučil, protože jsem se tam dozvěděl i spoustu věcí, které jsem o Praze nevěděl. Ne, že by se jednalo nutně o nějaký historický data, nebo o tom, v jaký době byl jaký dům postavený nebo tak něco, ale jsou tam takové prostě zajímavé věci i s výhledama, například prohlídka sedmi
nejznámějších pražských věží a tak. Ale jsou tam i věci ohledně toho, co se v Praze děje a tak. Takže se doporučuji na ten kanál podívat. Je to celkem užitečný pro všechny, kdo se chtějí o Praze něco dozvědět. Já jsem se taky teď na to koukal, na něco z toho a jsou tam opravdu zajímavé věci, takže to je moje reakce na kanál Kluci z Prahy. Doporučuji se na to podívat a pokud se vám moje video, kde mluvím o tomhletom kanále, protože mě zaujal, tak dejte like, odbírejte kanál, můžete taky si dát zvoneček, což platí i o kanálech Batradis a PC a Praha a hudba Robina Hronka. Což říkám vždycky. Taky můžete napsat komentář nějaký, ale ne k tomu, jak je to video udělaný, protože obsah je spíš na poslouchání a ne na koukání, ale o tom si když tak uděláme nějaký video nebo stream někdy jindy. Takže k videu o kanále Kluci z Prahy je to všechno. Děkuji vám a těším se s váma někdy naslyšenou. Ahoj, váš Robin Hronek.